to vyvádíte? A co znamená tohle? Co? Co to je? Jsem altánek pro paní Brisbárovou. Tak pro paní Brisbárovou, co? Kdo vám to řekl? To je k svátku, láska. Co to znamená altánek pro paní Brisbárovou? To je překvapení k tvému svátku. To snad ne. Nevypadáš nadšeně. Já na pánově místě bych byla. Dejte mi pokoj vy. To je krásný dárek. A dokonce velký dárek. Dejte mi pokoj. A nikdy neuhádneš, kde jsem to sehnal. Půjď dom. Půjď dom? Jistě, půjď dom. No, půjď dom. Nechce mi na hrb. Ale já to platit nebudu, rozumíte? Nezapomeň, že je to investice. A že tento malý výdaj značně zvýší hodnotu našeho domu. A kolik mě bude stát ten malý výdaj? Byla to dobrá koupě. 250 tisíc. Cože? Bez základu. Cože? Když se vleknout, musím do divadla. Tak si to užij, miláčku. Všechno nejlepší, pane Brisbáre. Proč musím být jediný manžel na světě, kterému jeho žena koupila altán? Pane Brisbáre, co je? Jsem až ptaní, že ty základy přijdou na 250 tisíc franků. 250 tisíc? Ale já vám slevím na 248 tisíc. To je tedy od vás velká obě. Veliká a nedělejte si starosti s pracením. My 4 chlepiva vykopou jámu 50-60 cm do hloubky po celé ploše a zítra vám sem naliju trochu cementíčku a dáme na to ten altán. A znáte moji práci, pane Brisbáre. Ty základy se lehnou ani za 200 let. Jo, ale za 200 let to nebudu moc ověřit. Za 200 let? Za 200 let. Pane Tonelloty, můžete mi odpřísáhnout, že ta díra bude hotová večer? Večer za 200 let. Jak za 200 let? Promiňte mi, večer na 200 let. Dneska večer! Tady bude díra. Můžu se na vás polehnout? To je jasná věc. Slovo Tonellotyho? To je slovo Tonellotyho. Tak se do toho pustíte? Ovšem. Platí. Platí. Dobře. Platí. Hej! Popadněte, opatříte se na to! Hej! Co se děje, hej? Co je to? Co se to děje? Jdeme besídku pro paní Brisbárovou. Co to děláte? Gratuluju k svátku, taky gratuluju! To má být besídka pro paní Brisbárovou. To má být pro tebe překvapení k svátku. Tak. Nevypadáš moc nadšeně. Já dostal takovej dárek, tak jsem moc nadšená. To je krásný dárek. To je veliký dárek, no. Že? Tak už mlče. To bys neuhád, kde jsem objevila ten altánek. Pide dom. Tak pide dom. Jo, pide dom. Jo, pide dom. Vypadněte ahorem. Víš, to musí stát spoustu peněz, spoustu. A nezapomínej, že to je investice. Že za těch pár franků podstatně zhodnotíš celou naši vilu. A kolik to bude přesně těch tvých pár franků? Dostala jsem to levně. 250 tisíc. Cože? A k tomu ještě základy. Cože? Musím do divadla. Tak všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Zrovna já. Od vlastní ženy. Altán. Pane Brisbár. Co je? Pane Brisbár. Vaše paní mi slíbila za ty základy 250 tisíc franků. 250 tisíc franků? Česte to, vyslím vám na 248. No to tady opravdu je značná sleva. Značná sleva. A nebudu pospíchat na zaplacení, a? Se 4 chlapama vám vykopuji za centimetru do hloubky na základy a zítra vám namíchám speciální cement a dám altánek na něj. A protože já jsem fachman, pane Brisbár, ty základy se nehnou ani za 200 let. Jenže za 200 let tady nebudu, abych si to ověřil, že jo? Za 200 let? Za 200 let. Pane Tonelloty, já jste si tím úplně jistý, že ta jáma bude už dnes večer? Dnes večer za 200 let. Jak to 200 let? Dnes večer teda, promiňte, dnes večer na 200 let. A dnes večer? Jáma je zde. A mohu si spolehnout? Jen se spolehněte. Tak slovo na to. Ano, slovo na to. Tak tedy dáte se do toho i hned. Tak platí. Tak platí. Hej, hoši, hej! Jdem!